prší, počívejte, schovejte se na chvíli. Co? Jen tam vydržte. Až přestane pršet, tak půjdete ven. Komplí. Chci se schovat pěkně. Nic se vám neděje. Ne, nestrkej tam hlavu. Vykuk. Vykuk. Ne. Bello. No vidíš? Ne. Nic se vám tam neděje. Tak, buďte hodný a postarejte se o ně. Jasný? Compris? Ještě si dá 20 klementíno, máš to na povel, tak běž. Jasný? Hodný.